Dobrý den, jmenuji se Dáša Nebožilská a učím na základní škole v České Kamenici. Ráda bych vás touto cestou pozvala k novým školením pro mateřské školy, a to pomocí inspirativního webináře, který se koná 10. května o 6 hodin a jak vidíte, je zcela zdarma. Na tomto webináři budete inspirováni a pozvání na 4 školení. Tato školení jsou připravená profesionálně, a to jak po teoretické, tak i po praktické stránce. A nejen to, seznámíme vás s dalšími novinkami, které můžete zařadit do své výuky. Malinká ukázka matematické pregramotnosti, vytvořené ve výukovém softwaru SMART a nakouknutí do čtenářské programotnosti, opět pomocí galerie, interaktivity, rozvoj slovní zásoby. Těším se na vás, těším se na naši spolupráci a ještě jednou nezapomeňte 10. května od 18 hodin. Naschledanou.